Takže já vás vítám u dalšího let's playe. Dnešní hrou bude Arneal Tournament 2004, což je singleplayerová i multiplayerová hra. Ze začátku si založíte vlastní charakter, projdete kvalifikací osobní, potom týmovou. Když projdete kvalifikací, odemknou se vám 4 základní stromy. Můžete si postavit svůj tým, který v průběhu hry můžete měnit. 4 základními stromy, jak všichni vidíte. Capture the flag. Domination, bombing run, assault. Takže dneska jsem si pro vás připravil bombing run, protože mi to připadá na pohled asi nejzajímavější. Když si zvolíte mapu, tak na začátku máte vždycky nějaký ten čas, abyste si ji mohli prohlídnout a zorientovat se v ní. Což já často teda nedělám osobně. Protože si myslím, že během chvilky se v těch mapách zorientujete, protože ty mapy jsou v podstatě v tom bombing run jakože na obou stranách stejné, s nějakou tou mezičástí, kde je většinou uprostřed ta zlatonka. A bombing run teda musíte sebrat v podstatě zlatonku, něco jako Harry Potterovi, a utíkat s ní k nepřátelům, k vašemu nepřátelskému týmu. A ty tam mají takovou bránu, jakou za chvíli uvidíte, protože tady se mi zrovna povedlo rychle zaskórovat. A do té brány buď to můžete míček vchodit, nebo tam s ním můžete skočit. Když tam s ním skočíte, tak vám to dá bodů víc. Když ho tam střelíte, dá vám to bodů míň. Samozřejmě hra je postavená na tom principu, že musíte nějakým způsobem spolupracovat s tím svým týmem, což se mi na téhle hře hodně líbí, protože ten tým opravdu je to, že ten tým umí spolupracovat, a když si zvolíte na začátku hry nějakou normální obtížnost, tak to určitě není nejlehčí i na tu normální obtížnost, protože se musíte naučit spolupracovat s vlastním týmem. Jak vidíte, tak moje nejoblíbenější zbraně je asi minigun, který v této mapě právě v té střední části. A ještě jedna věc, a to je, že právě při mapách, jako je bombing run, tak u těch můžete používat takové teleportační zařízení, kterým se vlastně posouváte dopředu, rychleji mnohem. Ze středí to takový kolečko, na který místo to spadne, tak tam se pak teleportujete, když kliknete pravým tlačítkem. Hra má 10 základních zbraní, aspoň myslím. Je to tak. Jsou 2 základní zbraně, které máte vždycky na začátku, což je shield zbraň a klasická zbraň. A shield zbraň se dá často i použít, když hrajete třeba Domination, tak vlastně hlídáte takový 2 body a ty body se aktivují vlastně pro váš tým, když ten bod přejdete. Takže tahle zbraň se hodí například k tomu, že pokud vy zrovna hlídáte nějaký určitý bod a přiběhne tam nepřátelský hráč, tak můžete zkusit použít ho, odstřelit, v tomhle videu to myslím je, uvidíte to tam, můžete ho vlastně, nabijete si tu zbraň naplno a dáte mu vlastně ránu. No a teď jsme u té základní otázky, proč jsem si vybral takhle starou hru, protože já osobně si myslím, že tahle hra je hrozně moc dobrá hra na to, abyste se odreagovali a nějakým způsobem zabili čas, když nemáte co dělat nebo se nudíte. Tak v podstatě si zapnete tuhle hru a vždycky si zahrajete to, co na to, co máte v tu chvíli zrovna chuť. Teď bych vám ještě popsal, dole samozřejmě v levém rohu vidíte křížek, co znamená vaši energii. Nad tím máte štít, když zrovna někde seberete štít. To na každý mapě se najde štít, když je normální, tak ten štít má normální hodnotu 50, jako v podstatě energie.
Když přestenčíte ještě blesk, tak vám to přidá vlastně 100 energie. A další věc, nahoře vpravo máte adrenalin. To je, to, jak vidíte, tak sbíráte takový ty ampulky po zemi. A ty jsou vlastně k tomu, že pokud nazbíráte 100 adrenalinů, každá ampulka vám dá, mám pocit, 3 nebo 4 jako body toho adrenalinu. A pokud nazbíráte 100, tak když si máčknete dvakrát čupku dopředu, tak se vám aktivuje rychlost, která vás zrychlí několikanásobně, což se právě hodí, když odnášíte vlajku anebo běžíte zrovna s bombou. Pro mě osobně asi nejpohodlnější hrát Assault. Assault je typ hry, která vám vlastně nastíní nějakou základní dějovou linku, takže vždycky tam je nějaký příběh v tom Assaultu a je to na nějakých 3 až 5 základních principech, což je, že buď to si někam stoupnu, nebo něco zničím, nebo v něčem jedu, s tím si někam stoupnu. No a v podstatě to máte zasazený do nějaký té dějové linie. Třeba můj nejoblíbenější Assault je ten poslední. A to máte i to, máte to, že vlastně nejdřív útočíte na nepřátelskou loď. Vždycky tam, jsem zapomněl říct, že vždycky jsou dvě základní, že nejdřív útočíte a potom vlastně bráníte. Takže to, co jste dělali na začátku, tak potom děláte pravý opak toho, nebo to, co dělali ty vaši nepřátelé. No a já si myslím, že už jsem vám popsal takový ty nejzákladnější věci, co potřebujete vědět k tomu, abyste tuhle hru mohli hrát. A ještě jsem se rozhodl, že vám řeknu nějaký základní tipy a triky. A to je to, že dvojklikem doprava nebo doleva se můžete odrážet od zdí. Když máte dvakrát mezeru, tak uděláte dvojskok. Ten je často potřeba k tomu, abyste se dostali na nějaké místo, kde je například štít nebo zdvojená hodnota damage. Takže můžete se vlastně odrážet i od zdí, můžete se odrážet od země, někdy to jde i od spoluhráčů. A to bude tak všechno. A takže já se s váma loučím. Doufám, že jsem vás aspoň trošku naladil k tomu, abyste si tu hru stáhli nebo koupili, což ani nevím, jestli se ještě dá koupit. Ale je to určitě dobrá hra na odreagování nebo jen tak pro zábavu. Takže já se s váma loučím. Váš Korpion.